to rozbitý? Není. Čau, děcka. Tak já vás tady vítám. Ahoj, všechny zdravím. Takže Adinu Mandlovou hraje Veronika Žilková. Pardon. No. Proč jsem tady? Já jsem totiž zjistila, že prostě, když člověk chce vědět, co se kolem něj děje, tak jako hodně musí sledovat dění kolem něj. Strašně důležitá věc. A já to jako dělám. A teď jsem zjistila, že třeba tady v Čechách, jo, všichni teďko strašně řeší nějaký americký radar. Jako nechápu. Denodenně nás měří radary tamhle, když jedeš v autě na dálnici nebo kde. A nikoho nezajímá, kde je vyrobený. Jestli v Německu, v Číně nebo kde. A tenhle ten je americký, tak prostě všichni jako budeme dělat halo. Ale přitom jsou tady kolem nás daleko větší problémy. Jestli jste si všimli, já jsem se strašně změnila. Protože mě něco hluboce zasáhlo. Teďko jako byly prázdniny. A já mám kamaráda, který prostě patří mezi ty chudý, ubohý lidi, který prostě žijou v nelidských podmínkách. Mají hlad, nemají v podstatě kde složit hlavu. Ono se jim u nás říká chalupáři nebo chataři. A některý ho voda jim říkají zahrádkáři. A všichni se tváří, jakože je to strašně hezký. Tak to není pravda. Já jsem s ním jela. A to je, prosím vás, 25 kiláků od Prahy, jako. Do chalupářské oblasti. Já jsem tam přijela. Ty lidi tam žijou v dřevěných chýších. Prostě, kde nemají nic. A je to v lese. A já jsem byla úplně šokovaná, ne? Protože normálně chceš vidět zvíře, zajdeš si do zoo. Všecko je v pohodě. Ale tam prostě on mě vzal do lesa, protože oni jsou tak chudí, že musí sbírat houby, aby měli co jíst. A normálně jdeš po lese a najednou, ty vole, žába? Jako ti skáče u nohy, taková ta zelená, takhle má ty ťapičky věc. Záda úplně plný beďarů. Prostě je úplně u tebe. A pak ještě jsou tam taky ty chlupatý zrůdy, prostě úplně ty veverky, jak na tebe kouká. Takhle má ty zuby. Já jsem z toho měla noční můru. A oni tam takhle žijou. A nejhorší je, že v těch chýších, těch chudých lidí je kolikrát zima. Strašná zima. A oni si topí v takových velkých kovových věcech, do kterých hážou malinký kousky dřeva. Ale to není jako, že se zajdou někam koupit. První hypermarket je 25 kiláků někde v háji, jako. Tam si nezajedeš. Oni mají speciální přípravky na to, úplně pravěký nástroje. Oni mají na takový dřevěný tyči. Je připevněný takový kus železa. A on je jako ostrý a tím, když bouchnete do dřeva, tak si to změní na úplně malinký kousky. A to se pak jako zapálí a hycuje to teda hustě, jo. Ale co mě fakt hodně dojalo, tak všichni víme, že máme být hygienicky čistý prostě. A tyhle lidi jsou tak v háji, že oni se třeba chodí koupat do řek. Do těch řek. Tam teče ta voda a takhle. A já jsem byla úplně vystresovaná, chápete? My všichni furt Afrika, Afrika, hovno, sázava! A protože se mě to fakt hluboce dotklo. Děcka, pojď mi jim pomoct, jako. Tak já jsem založila nadaci. Jmenuje se Spanělá pro chataře. A kdybyste chtěli poslat penízky těmhle ubohým lidem, tak posílejte na účet 00 906 090 00.
Prosím vás, takže buďte prostě k sobě milí, buďte charitativní a hlavně buďte blond. Čau.